Ahojte krásky, vítam vás u dnešního videa a dneska tady máme zase rozbalování Glensboxu, takže jsem mega zvědavá, co tam zase bude. Měly by tam být tentokrát jenom plný produkty, takže jdem na to. Aha, dobrý den, tak tohle jsem si už koupila a je tady od Garnier, tady tahle ta maska banánová. To je teďka nějaká novinka a mají různý příchutě, no. A já mám úplně tu stejnou banánovou, ale je zase super, fakt nádherně voní, je to krásná vůně. Dá se to použít buď jako kondicionér, nebo jako maska, anebo jenom do suchých vlasů, jenom prostě tak jako na vyživení. A jako je to super a krásně to voní. Takže jako to mám aspoň do zásoby, takže to mě nevadí, že to tam mám znova. A tohle mám mega radost, paráda. A jsou tady zase duo kapsle Premium od Persil. To se vždycky hodí nějaký, tady tyhle ty věci na praní, ty jsou prostě super. To se doma nestratí. Takže toto. Jsou tam prostě takovýhle kapsličky. Voní hezky. A máme tady, to vypadá zajímavě. A je tady pasta na zuby od Signalu Long Active s nějakým kokosem. To asi ne, s kokosem snad ne. Pasta s přírodními ingrediencemi. A měla by to být... Jo. Vy máte nyní možnost vyzkoušet kokosovou variantu, která pomáhá obnovit přirozenou bělost zubů. Tak jo. A měla by to být nějaký antibakteriální. Jestli to fakt jako bude chutnat po kokosu, to se nedokážu představit teda. Že ono to fakt voní jako kokos. Chutná to je jako kokos. Ale jako tak dobře. Je. A nepij, jak zahnout před spaním chutě. Ježiš, to je dobrý. Dobrý. Ani vědí, čím je udělat radost. A zase tady blok do záchodu. Ty jsou nejlepší od Brefu. Domestos, ty jsou nejlepší. Bref je taky super. A tohle je nějaká zvůní lilie, nebo něčeho takového. Je, to voní nádherně, tak to zrovna mi došel, takže zase použiju. Tohle se vždycky hodí. Pak tu máme, paráda, sprcháče mi taky teďka většina došlo, že jsem to se snažila nějak spotřebovat. A je tady tenhle ten od DAV Antistress Micellar Water Shower Gel. Takže by to mělo být nějakou micelární vodou. Takže takhle sprcháč od DAV. Ještě je voní. A voní hodně jako svěže. Tak jako lehce, možná květinově. Taková čistá svěží vůně. Jo, takový mám nejradši, jako si pod tím představit takovou tu čistotu. Což je jako u sprcháče dobrý, že jo? Pak tady máme od Borotalka nějaký deodorant, asi kuličkovej. A doufám, že to nebude smrdět jako všichni ostatní, tady tyhle ty spreje od Bortolka, které jsou příšerný. A tohle by měla být Citrus and Lime Fresh. Já nechci vonět jako jár. Dobře, tak tohle není jako nepříjemná vůně. To je jako dobrý. Já tam moc necítím teda jako citrus. Jo, je to příjemný. Dobrý, konečně, tak tohle využiju. Jinak jsem zatím žádný jako spray od Bortolka nevyužila, protože mi to strašně smrdí. Ale tohle je fakt super. Tohle voní hezky, příjemně. Je to taková jemná, svěží vůně zase. Takže dobrý. Tady nějaký sprchovej gel od Camille. Tady ty značky znám jenom nějaký heřmánkový krém na ruce. Tohle je nějaký Lemon Buttermilk. A tohle už teda voní jako jar. To už je taková ta citronová vůně, kterou se úplně jako umývat nechci. To je takový, já nemám moc ráda jako citrusový vůně, mě to prostě připomíná jar. Nebo něco takového, něco na mytí nádobí. A tohle mi teda moc neplní. Ten Borotalko je super. A tohle teda nic moc. Paráda. Tohle je super, konečně. Super. Dneska jsem si to zrovna chtěla koupit a zrovna neměli. A jsou tady dvě pomády narty od Blistexu. Že bezva. Jedna je jenom jakože na hydrataci a dodává lesklý efekt.
sice do toho člověk dostane, že? Je, to hezky voní. A jo, tak ten jsem myslela, že bude bezbarvej, ale není. Je dobrý. Já nesnažím takovou tu divnou chuť rtěnek, ale tohle voní chutná dobře. Jo, to bude dobrý. A pak je tady něco malinovýho, svěží ovocný mix, hydratuje a chrání rty s vitamíny C a E. A tam to vypadá teda takhle. A tenhle už je bez barvy, super. Yeah, tak ten voní úplně jako bezva. A ta chuť? No tak ten bude rychle pryč. Jo, tenhle mi přijde lepší, ne, jako hydratačně, než ten druhý. Takže dvě pomátky od Blistexu, tak to mám radost. No a mám tady poslední věc a to je pleťový peeling Meronika. Zase od Freemana, tak to asi vyzkouším. Ten vypadá dobře. Takže takový peeling, zase takový jako na jedno použití, no tohle navíc. Tohle mi určitě vyjde jako navíc použití. Já furt cením tu malinu. Výborný. Takže tohle bude taky super. No a tohle to je z tohohle balení všecko. Já myslím, že jsou super novinky, super věcičky, které se určitě využijou. Tohle sice už mám, ale vůbec mi to nevadí, protože to je super maska. Poručuji vyzkoušet nebo aspoň očmuchat, fakt super. Já myslím, že boxík se povedl, jsou tam zase takové fakt užitečné věci, to se jako doma určitě nestratí. Kromě tohohle se mi líbí všecko. A určitě to vyzkouším a jsem zvědavá, jaký to bude. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Zase se s váma těším u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!